Shit! Takže čau klidičky, dívíte se, kde se mnou jsem, u okna, no, takže, abych byl co nejlíp vidět, tak jsem u okna, kde je hodně světla. No, mohl jsem to dělat tak, že s lampou nebo s něčím takovým, ale, staral jsem na to. A já? Co mě to bude? Teda ještě nemoc slavný. To je škoda. Dobrý, no tady jsem dělám moje první video. Tak. Počkejte. Hovno vidíte, že jo? Já taky. Tady. Vidíte. První video. Ještě teda to prvé 26%, ale nevadí. A jen taky divný, že to točím na počítači, že jo? No. No, je to asi nejlepší grafika, protože kdybyste viděli, no, já vám ukážu vlastně. Kdybyste viděli moji televizi. Kdybyste viděli moji obrazovku. Tady tohle. Tak, asi už víte, proč teď mám to na televizi, že jo? Takže, teďka, co budu natáčet? Teďka se mi teda dělá ten... dělá ten seriál Sam 1, First něco, nevím. A potom... Takže potom natočím teda víc dílů asi až do konce, protože bych to chtěl. to je po mojech prase, vole. A já se za to dneska spěl k sem, nevím. To asi neznáte, že jo. No tak já vám dám do popisku No a teda on má 53 odběratelů, já mám velký hovno zatím, že jo. Ale doufám, že budu mít víc než on, protože jsme si dali sázku do měsíce. I když on měl na to 2 roky, že jo. Já do měsíce mám na zbytek 50 odběratelů, super, a já jsem přispěl asi 8 odběratelům, takže jsem docela velký debil. Ale nevadí, doufám, že se mě všimlo to aspoň trochu. 30%. No, tohle za chvilku dám taky na... kurva. Ne, dobrý. Jo, ve videích budu hodně zprostý, protože se budu hodně nasrávat. A tady to první video se mi moc nepovedlo. Mám 2 části, doufám, že vám to nebude vadit. A... za chvilku budu točit 10 věcí o mě, takže... Když jste si všimli můj pozdrav, že čau kredičky. No je to fakt můj pozdrav, no jo. Nic jiného se nenašel. Už to používám ty vlohy hodně dlouho. To asi nepůjde. To nevadí. Chci ukázal svůj starý, ale neukážu, protože 3 odběratele tam mám. A 54 zhlédnutí a už ne, nějak tak to bylo. Což je docela hrozný a doufám, že tady budu mít trochu víc odběratelů. Tyjo, to asi všechno. Ne, to ne. Ale já vám to asi ukážu. Ne, neukážu, když se nechce. A za chvíli budu teda natáčet 10 věcí o sobě. Jasně, že o mě. A potom budu natáčet další díl. Víte, co myslím? Jasně. Další díl tady seriou sama, ty vole. 3 giga za jedno video, 4 giga za jedno video, což je docela hodně. Takže, jestli se mi to posere, tak si to odstavím, jakože... Tak přestanu hrát!
aspoň, že se mi natočí i zvuk, protože už bych to nechtěla dát znovu. No a to bude asi všechno, ne? No, tak já nevím, co ještě bych říkal. V tom, možná, kdyby, já jsem, nevím, takovou historku. Já jsem, retard, zkusil hack. Nevím, jak se to jmenuje. iBot nebo něco takového. Jsem zkusil hrát server. Dali mi, jasně, jako CS-ko myslím, že jo, CS16. Taky jiný to asi, jiný asi nepůjde, že jo. A teda, já jsem to dal, oni mi dali ban, ale ještě už asi 2 měsíce, 3 měsíce mi to neodblokovali, ty svině. Doufám, že mi to odblokují. Jak se naseral. To už jsem se naseral. No to je jedno. Tohle bude asi pro tohle video vše. A já se s váma loučím. To nic. Čau, čau.